Ve druhém přípravném zápase na soustředění v Rakousku Spartané v kombinované sestavě remizovali s Ingolštátem 2-2. Nezačali přitom dobře a po 12 minutách prohrávali gólem z kopačky Moralese. Jenže do kabin se šlo za nerozhodného stavu poté, co Srďan Plavšič využil chyby v soupeřově obraně a vstřelil svůj první gól za Spartu. Po 10 minutách hry v druhém poločase si Ingolštát vzal vedení zpět, když Piško fauloval ve vápně a nařízenou penaltu proměnil Čolak. David Bičík, který odchytal druhou půli, pak Spartu podržel při další šanci Čoláka i nepříjemné střele Watanabeho. A tak znovu v závěru poločasu udeřila Sparta. Karavajev odcentroval zprava, Jankovu hlavičku brankář vyrazil jen k Ondrovi Zahustilovi a ten stanovil závěrečné skóre. Was a good test. A good test because I decided to use for this game a lot of young players because first of all I want to test everyone and was a good chance for many youngs. And also because we have two matches so close, and I don't want to take risks, and so we decided to split the team into matches. Já si myslím, že určitě dobrý, je to dobrý výsledek. Já si myslím, že ta hra byla docela dobrá. Samozřejmě hráli jsme v obměněné sestavě, nebylo to optimální, ale myslím si, že jsme se s tím popasovali dobře a výsledek je dobrý.